Proč jste se rozhodli takovou tu humanitní akci uskutečnit v Rozbitinu? Tak měli jsme to velké štěstí, že jsme se dostali do styku, respektive do přátelství, nebo jak to nazvat, s paní Janou Markovou, která je členkou Frňákovníků. Skoro bych to nazval jakousi frakcí u Čech, kde je tady spousta přátel, kteří se účastní těchto akcí v rámci Frňákovníků. A rozhodli jsme se zároveň pro tohoto chlapce, který ho už podpořila obec malým darem, který jistě pomohl k tomu, aby se urychlilo vytvoření jakýchsi stavních úprav, kteří zlepšují mobilitu tohoto chlapce. Zastupitelé se k tomuto postavili, řekl bych, více než lidsky a se srdíčkem a jednoznačně schválili podporu samozřejmě ve výši námi dostupné v rámci rozpočtu. Mám tu čest být členem klubu Frňákovník, což je taková parta nadšenců, která čas od času pořádá i některé zajímavé kulturní akce. Tak ten název vznikl trochu spontánně, ale těch indicí bylo víc, protože my jsme se začali scházet, nebo ta parta vznikla v roce 2007 na rockovém festivalu Vizovice Masters of Rock a tam je takových pár indicí, kdy to prostě vedlo k tomu Frňákovníku. Například to, že jsme si dali po kališku té hruškovice, pak jsme si stoupli pod ten strom, ve kterém byl ten stín, byla tam ten klid, pohoda. No a ten spolek se tam tak u toho stromu scházel a řekl, co to pojmenovat Frňákovník, máme všichni velký nosy, tak to takhle vzniklo, spontánně. Konkrétně vy jste muzikant, je to parta nadšenců, ale vy nejenom hrajete a pořádáte kulturní akce, ale má to i nějaký vyšší cíl. Tak ten přesah, když tam je nějaký vyšší, je vždycky lepší, jak hřeje nás to u srdce, protože přeci jenom lidi by měli pomáhat a my jsme si říkali, tak je nás docela dost, vždycky se sejdou nějaký ty finance navíc a přemýšleli se, co bychom s nima dělali dál a všichni společně rozhodli, že se nechceme nějak obohacovat, takže ty peníze, co se vyberou navíc, jsme prostě vzali a těch lidí, kterým se dá pomoct, je u nás spousta, zejména dětí teda, tak jsme se rozhodli, že pomůžeme takhle každoročně nějakému dítěti, které to potřebuje. Radíme, máme prázdniny. Co ty vlastně o prázdninách děláš, jak si je užíváš? O prázdninách odpočívám. Dobře, jsou prázdniny, předtím byla škola, do jaké třídy chodíš? Teď půjdu do 9. To znamená, 8 tříd máš za sebou. Těšíš se, když asi na prázdniny jsi se těšil více? Těším se. Už to bude konečně poslední rok. No dobře, tak 9. třída a ty už máš plán, co potom? Potom bych možná šel na Jedličkovou školu do Prahy. A maminky se zeptám, jak vlastně došlo k té situaci, že dneska Radim je na vozíku? Radim se narodil předčasně v 29. týdnu. Bohužel to mělo své následky, takže krvácení do mozku a dětská mozková obrna. To znamená, vy se o Radima staráte a musíte starat celých 15 let, je to tak? Ano, ano, neustále. Hned po porodu vlastně už i z inkubátoru byl vyndavaný, aby se s ním cvičila Vojtova metoda, ale bohužel to nemělo žádný jakoby výsledky, že bychom se dostali někam dál. Pořád zůstal v 8. měsíci vývoje dítěte, to znamená, že se umí přetáčet zprava doleva, zleva doprava, ale nedostane se na 4, ani si sám neposadí, ani sám nesedí. Mnozí si nedokáží představit, co obnáší péče o syna, který je takto postižen. Stručně, dá se to vyjádřit? Stručně vlastně takovej full service. To znamená, že ráno, jak se probudí, tak hned mu musíte pomoct z postele, dostat ho převlíc, pomoct mu převlíc, připravit snídaní, pomoct mu najíst, protože Radim má spastickou kvadruparézu, to znamená, že má postižení všech 4 končetin. O nohy se vůbec neumí opřít, levou ruku vůbec nepoužívá a pravou s omezením. Tudíž opravdu je to takový, někdy jsem slyšela výraz prezidentský servis, to znamená, že od rána do večera, od rána, kdy ho vyndáme z postele, a večer dáme do postele, tak neustále obsluha, servis a starání se o něj. Máme konkrétní příklad pomoci, která se odehraje ve Zbytinách?
No, tak my už jsme letos jednu akci dělali, to je každoroční hlavní schůze jakoby ty naší členské základny a samozřejmě přátel. A to už se povedlo, vybralo se i poměrně dost peněz. A letos teda nově asi začneme i s podzimníma akcema takhle pomáhat. No a ve Zbytinách to bude prvně takhle na podzim, co budeme pomáhat malému Radimovi. Tento nápad vznikl u studentů lesnické školy tady právě tady v Písku pod vedením Lenky Šarku ze Ktiše, která je spolupořadatelkou a účinkující na našich kulturních akcích, co by harmonikářka, a požádala obec Bytiny o jakousi pomoc v tomto problému. Bylo to spontánní, já myslím, že těch členů, co to napadlo, bylo víc. Prostě vezmeme ty peníze a dáme na dobrou věc. My momentálně natáčíme v Písku, protože tím postiženým je Písečák. Vy jste za námi přijel z Prahy. To znamená, většina členů Frňákovníků jsou Pražáci? No, není tomu tak. Většina členů jsou, jak je uvedeno, i ze Západu a Hrtůní, takže řekl bych, že to je takový jako Kolínsko, Nymbursko a okolí. Tam je taková, bych řekl, nejsilnější členská základna, ale máme i hodně silné a výrazné členy na Moravě, samozřejmě tady v jižních Čechách, na Písecku a podobně, takže odevšad, i ze severu, ze všech koutů. Na Šumavě si zahrajete a podpoříte poprvé? Na Šumavě si zahrajeme a podpoříme poprvé, ano. Setkal jste se prozatím s takovouto iniciativou, která právě proběhne ve Zbytinách? S tak rozsáhlou akcí jsme se ještě jakoby nesetkali. Je pravda, že tady v Písku máme několik přátel a spřátelených organizací, které nám občas pomáhají při sbírce na lázně. Protože potřebujeme speciální druh cvičení, který se dá použít jenom v jedních lázní, a tahle cvičení se musí připlácet. Je to od výšky od 50 tisíc výš. Radíme, teď mám před kamerou tebe, před mikrofonem. Ty jsi poslouchal maminku, jak odpovídala, bylo to správně? Ano, ale rozhovor jsem zvládl líp jak mamka. My se budeme snažit pro tebe vybrat ve Zbytinách nějaké penízky. Posloucháš muziku? Jo. Jakou? Rapovou. Konkrétně? Napadne ti nějaký interpret? Třeba Ben Cristoval. Tak konkrétní podpora spočívá v uspořádání rockového festiválku, kde vystupují kapely bez nároku na honorář, čili jenom za cestovné, a i další složky, které se na tom budou podílet, nebudou samozřejmě požadovat honorář, a výtěžek ze vstupného a podobně bude zcela na pomoc pro Radima Koupka. Mimo jiné ještě požádáme, nebo respektive budeme teď ve styku s organizací Divoké husy, což je nestátní nezisková organizace, která v těchto věcech umí hodně pomoct. Takže až dáme dohromady veškeré režijní věci, informace, které s tím souvisí, tak vstoupíme v jednání s touto organizací. Pokud se podaří vybrat jakoukoliv částku, na co byste ji ráda použil? No tak potřebovali bychom udělat nějaký stavební úpravy doma pro bezbariérovost, nebo aspoň, aby jsme usnadnili drobet takovou tu samostatnost Radimovu, aby si mohl sám někam dojet, sám si odjet. Což by samozřejmě poslouší nejenom rampa nebo výtah nebo plošina, ale i elektrický vozík, že? Protože by ho to dost osamostatnilo, aby mohl sám chodit na koncerty, do školy, za holkama. Nejvíce o tebe stará maminka, je to tak? Ano. A stará se dobře? Nad svoje síly, výborně. Tak, akce se koná 12. října v sobotu. Nebude to úplně taková ta večerní akce, ale právě Jana Marková vymyslela krásnou věc, a sice odpoledne s dětmi, to znamená všichni účastníci, ať jsou to rockoví fanoušci, metaloví fanoušci, nebo prostě jakkoliv drsní chlapi, si tam prostě můžou s dětmi zahrát fotbálek nebo nějaké podobné činnosti s občerstvením, a samozřejmě samotný rockovej festiválek by se konal od 8. hodiny, respektive od 20. hodiny večerní. Akce jako taková ta denní, to znamená odpolední, by začínala někdy řekněme ve 13:00, ale tyto informace dopodrobna sdělíme potom v rámci plakátku a osvěty na médiích.